Vítejte u dnešního videa. Kim Yo-chong je vysoká funkcionářka Korejské lidově demokratické republiky a zároveň mladší sestra severokorejského vůdce Kim Jong-una. Do roku 2009 o ní vnější svět vůbec nevěděl a dnes se spekuluje, že by mohla v případě náhlé smrti svého bratra uchopit v Severní Koreji moc, alespoň do doby, než budou Kimovi děti plnoleté. Experti na Severní Koreu však varují, že by Kim Yo-chong mohla být ještě horší a brutálnější lídr než její bratr. Kdo tedy Kim Yo-chong doopravdy je? Na to se v dnešním videu podíváme, tak se pohodlně usaďte a začínáme. Kim Yo-chong se narodila jako dcera Kim Jong-ila a jeho partnerky Ko Yong-hui pravděpodobně 26. září roku 1987. Ale toto datum není oficiálně potvrzeno. V mládí byla vychovávána společně se svými staršími bratry Kim Jong-unem a Kim Jong-chulem a na jaře roku 1996 s nimi také odešla studovat do Švýcarska. Pod pseudonymem Pak Ma-hyang studovala základní školu v Bernu a o 4 roky později se vrátila zpět do Severní Koreje, kde v Pchjongjangu vystudovala informatiku na Kim Il-sungově univerzitě. Poté byla jmenována mladší kádrovou pracovnicí vládnoucí Korejské strany práce, kdy pracovala pod vedením svého otce Kim Jong-ila a její identita byla oficiálně poprvé světu odhalena až v září roku 2010, když se objevila na fotografiích ze 3. konference Korejské strany práce. Dnes působí Kim Yo-chong jako osobní poradkyně svého bratra Kim Jong-una, kdy mu plánuje cesty i veřejná vystoupení a píše za ně dokonce i projevy. Doprovází ho také na všech zásadních diplomatických jednáních, včetně schůzky s bývalým americkým prezidentem Donaldem Trumpem. Roku 2018 se rovněž účastnila reprezentace KLDR na zimních olympijských hrách v Pchjongjangu. Kromě funkce osobní poradkyně stojí Kim Yo-chong v čele státní propagandy, což mimo jiné znamená, že ve svých rukou drží otěže cenzury. Proslýchá se, že je nesmírně krutá a neváhá nechat popravit každého, kdo se postaví proti režimu. Zároveň se netají svojí nenávistí vůči Jižní Koreji a Spojeným státům americkým, což dokazuje například tímto výrokem. Pokud budou USA a Jižní Korea opakovaně ignorovat naše varování, budou čelit mnohem závažnějším bezpečnostním hrozbám. A aby ukázala, že to myslí skutečně vážně, nechala během pandemie covidu v polovině roku 2020 vyhodit do vzduchu budovu korejského styčného úřadu na severní straně demilitarizační zóny, neutrálního pásma mezi Jižní a Severní Koreou. Cítím, že je nejvyšší čas se s jeho korejskými úřady definitivně rozejít, prohlásila jen několik dní předtím, než nařídila budovu srovnat se zemí. Nyní už léta trvající spekulace o Kim Jong-unově zdravotním stavu vedou také k úvahám, kdo by se v případě jeho smrti chopil moci. Kdyby karta padla na Kim Yo-chong, mohlo by to tak znamenat další období strachu, teroru a přísných pravidel, což pro severokorejské elity nemusí být úplně v zájmu. Navíc mnoho expertů na Severní Koreu zastává názor, že žena v čele této země nikdy nebude a možná mají pravdu. Jak ale na světové scéně působí, Kim Yo-chong je mladá, tvrdá a loajální svému bratrovi a hlavně představuje naději pro pokračování jeho politiky. Je také užitečným mostem mezi Korejskou stranou práce a armádou a to nejdůležitější je, že je Kim. Přímá pokrevní linie, která vládne Severní Koreji od roku 1948. Ať už se nám to líbí nebo ne, Kim Yo-chong je momentálně tou nejmocnější ženou v Severní Koreji. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.